Je snadné létat? Je snadné spočítat rychlost? Je snadné potkat tygra? Můžeš číst? Můžeš poslouchat? Harry vnímal tlumeně šeptající hlasy, ale to, co říkali, mu nedávalo ani špetku smysl. Neměl sebe menší ponětí, kde vlastně je, jak se tam dostal, nebo co dělal předtím, než se tam ocitl. Můžeš prožívat. Jeníčku, nechoď tam! Můžeš zažít vlastní příběh. Jaký bude ten tvůj?